jsem Marfan Gaming a dneska se staráme uhácerany hned na V1. Už máme rozehranou hru, mám Full Protection 3, Sharpness 3, mám fotky, pak ještě jednu. Můžeme jít zabíjet. Tak, tam je border. Takže můžeme mít středa, můžeme mít zabíjet, je to 21 hračů. Snad to vyhrajeme, snad to bude povedená hra. A máme tu první. Takže si budu pít DB to, kdyby našli nějaké další. Díval se, takže to už bude další. Má 5,5. Webstrider nemůže mít té. Tam toho se nechci moc pouštět, to mi vypadá dobře, ale... Tak... Můžeme na něj zautočit, to je jedno. Jsme posledních 15. Takže jsme mají 16, ale jeden se měl, takže 15. Po sebe nemůžu zabít. Matej... Víš, co je po... Mám potky do nahrady, tak to je na nich počkej, nebo na ničem to. To jsem si myslel, že mi dá, ale... OK, tak to umřu. To je radši pryč. Hej. Ale dobrý, to je nikdo jiný. Mother Strider? Tak, ten vypadá těžce. Lepší věci tak to říct, ale nemám už šanci, nebo já vůbec netuším, jaké má věci, ale nechci umřít tak včas. Tak se jmenoval. Kašlem, ale byl to nějaký cheater a dostal ban. Takže to můžeme vyhrát klidně. Tady bez toho nikdo bude. Pokud dáte 5 lajků, natočím další díl s mikrofonem. Promiňte za ostatní zvuky.
Proč tady nikdo není? Já chci hráče. Dneska... Cítíte, že umřu. Cítíte to taky, že umřu? Že to bude nějaký namakané? Nebo cítíte, že to prostě bude nějaký no... Já si myslím, že to bude full diamond. Ok, na to je to jsem všiml, ale bude zavím, kde utekl. Ok, nice. No, já dělám sam strašně chyby. Další chyba, už bych ho mohl mít. Yes, mám irony. Co si můžu? Mám si vypít nebo ne? Ale jo, já už jsem to nevím, co si nevím. To už bychom mohli. Ale furt se bojím toho civelo. A endrovec. Vlastně, co tam je tak mohlo být. Ajo, vlastně, já jsem si to teďka spojil, jsem si myslím, že mohl. Devatnáct, osmnáct. Tady cítím, že někdo umře. Akorát, že nemám poruk. On neměl ne? Vlastně měl čátnu zvyku. Máme 4 killy, poslední 3 hráči. Možná ta DHC velo, toho se fakt bojím. OK. Když tohle zabiju, máme win.
poslední hráč, možná máme vin. Napíšu mu, kde pak je, kde jsi, tady odpoví, tady vyjde jsou řadky. Řadky, kámo. Budeš ve videu. Ostrava. Tam jsem se tebe nezabíjala. Mám říkám ty věci, ještě tam ty. Kde je pro čtyřky dvě trojky? Jedna šatná čtyřka. Ok, takže je zakopaný. Tady je. Kdo líbilo, nezapomeň dát like, odběr a za 5 likeů dám další video s mikrofonem, takže čau.